Co to je vlastně ten domeček? Myslíte domeček, kde jsme dělali nácviky? Některé zařízení si udělali cvičný byt a my jsme z jedné budovy, která byla v areálu zámku a kdysi sloužila jako sklad a pracovna pro klientky, tak jsme z toho udělali takové nácvikové středisko, kde si klientky mohly v malé kuchyňce uvařit, mohly si tam vyprat prádlo, vyžehlit, tam žehlící pěknou žehlička. Časem se tam koupil i mobilní telefon, aby se už učili telefonovat. A pravidelně se chodilo s klientkami, které byly vytipované do chráněného bydlení, se chodilo pravidelně na nácviky. Mm-hmm. Ten nácvik trval obvykle dva až tři dny. A jeden den to většinou bylo tak, že se naplánovalo, co se bude vařit, vypralo se prádlo a druhý den se vařilo a uklidilo se. Aby jsme zjistili vlastně, co ty klientky umí, co zvládnou v kuchyni, jak se orientují, jestli oni se učili takové základní věci, jako co je mouka, co je sůl, co je cukr. Akorát ty, které už byly doma, ty, které kdysi byly doma a vařili s maminkou, tak ty jenom vzpomínali, jaké to bylo a jak se co dělá a vraceli se vlastně zpátky k těm svým zážitkům, které měli kdysi. Já jsem teď našla založený původní dotazník, který jsme vyplňovali a srovnávala jsem to s tím současným a to prostě zahřeje na duši, ty posuny, no. Protože z začátku tam křížkovali klíčoví pracovníci, prostě neumí, nezvládá, jo. Takové jako definitivní odsouzení toho člověka. Já jsem to vždycky vnímala tady tuhle tu kategorii, jakože to se týká lidí, kteří opravdu nevstanou z postela, nemůžou. Jo, protože to nebylo s ostatníma vyzkoušené, tak prostě nemůžu říct, neumí, nezná, nezvládne, protože se to neskoušelo. Ale potom s tou asistencí zvládá špatně, takhle to bylo možná na začátku a teď, když už je to, že stačí jenom ta asistence, dohled a hodněkrát tam skočilo i sám, tak je to fajn. Co by ses chtěla naučit, aby si tam zvládala co nejvíc věcí sama? A abys mohla být takovým s tím svým vlastním pánem, měla svoji domácnost, ani kdo ti do toho nemluvil. Co bys chtěla tak naučit, abys to zvládla samostatně? Všechno. Třeba prát právo, umíš? Umím. A už jsi prala? Už jsem prala sama šluvu. Prostě 9 let, právě jsem dala do pračky, zavřela jsem buben, pustila jsem... Zapla jsem pračku, pustila jsem vodu, dala jsem prášek v vývaz, potom jsem značal červený knop, na 40 drát, potom jsem značal červený knop, nechala se toho prát. Ty už můžeš prát sama, že jo? Mařenko, a že vždyť jsi neskoušela? Ještě já jsem neskoušela. Tak napíšem neskoušela, aby to s tebou někdo vyzkoušel co nejdřív, že jo? Já si myslím, že právě bys mohla sama. Co k večeři? Co bys si zdala? Parek. Rohlíky, hořčicu, anebo kusek salámu, chleba. Takže studenou večeři zvládneš? Ten párek, co by si jedla studený? Ořábion. Jak se to dělá? Voda, do vody, zaprout plyňák a už to váří. Plyňák? A to umíš? A podle receptu jsi někdy zkoušela, že jsi to měla napsané na papíře, co se dělá, jak? Ještě ne, tak to musíme vyzkoušet. No a po jídle, když se najíme, co se dělá potom? Umyje se na doby, poskraje si, potom se uvařím kafe. Cože? Kafe si uvařím po obědě. Jo? Alebo se já budu mít peníze, tak si se já koupit mojí nahrávky. A děti, děti. Ať se to dobře vytírá, jo?
Mhm. Vařenka, to máte od pondělka. Vždycky od pondělka vytíráte? No a teď dělám. To dělám já, no tak. Co ty děláš? Otoč si to a ulož na hromadku. No a ulož to na hromadku. Tak. No a co teď uděláš? Vytáhne a počkej. Vytáhne. Tak. A já to vytáhnu teda za sufky, jo? Teď se udělal tak, a dá se to zabrat, jo? Pojď! Kam to dáš, Ivanko? No, běž! Jo. Chytni si to lepší. Já to udělám. Jo? Tak Jaruška to vykype na plech. Máš tu zobáček, to se ti lepší bude. Tak. A na plech se tre. Máš velké? Moja. Máme toho dost? Máme to. Moje, já. A co chceš to vyškrabat s tím, že? A kam to dáš do zásuvky? Kam to patří? Mhm. Dobře. A co žehlička? Nesmíš sahat, nesmíš na to sahat, to bude palit. Ty to rozstřepni. Srovnat ramínka. No. Pohrej si s tím, máš čas. Ivanko, ten noční košile? Aha. A čí? Čí to je? Víš, či to je košile, Ivanko? Jo. No čí? Košulka. A od koho? Nevím. Jo, ty nevíš, aha. Nech to ani 14, anebo to odnes to božence? No už to bublá, tak to zkus. Aničko, a jak budeš postupovat dál? Potom jak bude trošičku růžová cibulka, tak se tam dá paprika a pak brambory. A pak se to zeleně naleje voda. Nebo já nevím, jak se to dělá. Já myslím, že to je v pořádku. A kdy tam dáš ten párek? A ten párek dám na bramborama. Jako já jsem tu... Jsem byla v obchodě. Na to kafe? A zítra jdu v obchodě. A vnímáš vůně, nalít do přihrádky, která je označena zeleně.
Tam je zelená. Tam je zelená. To je něco mě hlavné. Tak dej na 40. Počkej, s směrem se. Ve směru hodinový ručiček. Je to na 40? Není. Tak, teď je, že? Hotovo? No. Tak, a kde je zapnutí pračky? Tady. Tak, drž, dobrý. Ne, ne, jednou. A už bude. A už ho vlčí. Už ho vlčí. Můžeš nakrát cibuli? Ne. To starší já, že ona dožila. To bude šípat další. A rozkryj si to na půl. A teď se nepojde žádná. Ne tak, ne tak. Tak. Tak? A tak. Chytím to do ruky, tak. Jo? Směrem dolů, Vilmo, jo? A přesně tak. Já to naučím. To víš, jo, pomalinku. Jo. Málo to, ne? To bude dietka. A půl to, schudneme. Ale muka určitě taky. Co? Ale my jsme ocet určitě měli. Ocet tam bude. Já by byla, víš, někde kopka, někde nic. Dobré, tak dej to tam na hromadku, ještě jeden. Tak, Aniško, pojď to taky zkusit, to píči. Jo, tady jsem. Tak. Tak všichni mají plné bříška. Jo, máme. Bylo všeho dost? Jo, děkujeme. No, komu děkujete? Sami jste si navařili, sami jste to pojedli. No, najednou jsme to kupovali. Kdo byl v obchodě? Všichni. Ano. Všichni to hledali, kde je zboží. Ano. Klízet se musí. Stůl už je uklízený, je po jídle. Nádobí umyté, všude čisto, jako by tu ani nikdo nebyl. Mama, dobré. Jo. Tak, a teď pust Ivanku. Vem si, Ivanku třeba linou. Tak mi to nejde. Mám půjde. Ty jsi jen pomalu. Máš to? To nevadí, já to odložím. Víš? To, co ti půjde, se odložím. Víš, jak vypadá 200 korun, Liduš? Kolik? 200. Víš, jak vypadá 200 korun? To je 20. Kolik to je, co máš v ruce? Kolik je tohle peněz, Liduš? No. Umíš číst? Kolik je tam napsané? Liduško, kolik je tady napsané peněz? Kolik to máme peněz? Tady? No. 200. Výborně. A 200 korun. 200 korun. A poznala by si, Liduško, 50 korunu? Najdeš 50 korun, máme na stole. Já jsem měla doma 50 korun, já jsem do obchodu a kupovala jsem za 50 korun nákup. No, vidíš, tak poznala by si 50 korun, máme na stole někde 50 korun? Poznala. Tak se podívej, máme tam někde 50 korun? 50? No. Dneska to se podívám. Já se podívám. Podívej, Liduško. Já se podívám, jo? No.
Takhle 10. No, výborně. Tamhle jsem. Další. To je 50. Zkusíte tím nožem nakrát kousek, chytni si ten už tak jak na začátku, neboj se, tak. No a teď to chytni a oloupni. A ta šťava způsobí, že tě štípou oči. Tak moc k tomu nebuď taková nahnutá. No, tak, naber a uhloupni. Tak, a teď si ho tady polož na prkínko a zkus ji rozkrát na půl. Dášo. Když člověk pláče. No, to nechtí vědět. To není dobré. Hlavně si nesáhni na oči. Která to je, co zapínáš? Přední nebo zadní? Zadní. Podle čeho jsi to poznala? Že tu je červené. No, ale to tam... Zelené. Tak červené nebo zelené. Co, kterou plotinku si zapla? Ukaž mi ju. Tady, tu. No a které to kolečko, tu plotinku nahoře na pecu, která bude hřát teď? Nehřeje. A podle čeho to poznáš, kterou si zapla? Že to je studené. No a to je nějak označené, ty plotinky. Podle čeho to poznáš? Podle čeho to poznáš? To je zelená. A kde je ještě zelená? Zelená. Kde je ještě zelená, abyste to poznali, která flotinka patří ke kterému knoflíku? Kde je ještě zelená? Tady, ne? Nahoře. Nahoře. U té flotinky to máte označené přece. Tu nevaříš poprvé. Kde to je? No, kde to je? Teď si zapla obě dvě a my chceme vařit jenom polévku. No a teď to vypla. No. Studené to je. Tak a to, co teď s tím? Máme to označené. U knoflíku je barvička a u plotinky je barvička. Nevaříš tu Vilmo poprvé, teď jsme si to říkali. Tak jak poznáš, který knoflík je ke které plotince? Tady ne. Ale která plotinka patří ke kterému knoflíku? Dej na jednu ruku, na jeden knoflík. Tak. A řekni mi, která plotinka k tomu knoflíku patří. Která? A já, už je teplá. Můžete mi to názorně ukázat i vy? Zda tady, telefonuju. Dobře, a jak? Na komu budete telefonovat? Zda se sternu. Dobře, tak to zkuste ještě jedno. A to už ne, zkuste, máte to víc, zkuste to ještě jedno. No, zkuste ještě jedno. Vytočí. Představte se, řekněte nácvik a že to zkoušíme ještě jedno. Jedna. Tři, že? Ano. Tři. Tady je nácvik, jo? Zdeně Lorencové se, Zdena Lorencová se spálila, si spálila ruku. A já jsem jí pod tekoucí vodou
tu ruku dala a potom jsem jí zavolala první pomoc. Zavolala jsem na vám, na ošetřovnu. Je to dobře? Děkuji. Takže holky jdou do našeho místního obchodu dneska nakoupit. Kdo vařil dneska večeři? Vařenka, Alenka. Co jste vařili? Alenko, co jsi vařila? Rýži, risotto. A co jsi dělala ty? Co jsi dělala přesně? Krajila jsem mrkev. Cibuli jsem loupala. Co ještě? Co jsem krajela, maso jsem krajela. Vařenko, co jsi dělala ty? Mrkev krajela, téhle krajela, ogurky krajela. Rydu jsem vysypovala ze sadku. Dobře. Jak pak se daří? Dobře se daří, Radusko. Jak se máš, Alenko? Dobře. A co povíš pěkného? Že se máme dobře, lichovné, že jsme byli obchodě, jsme si zasli na koupi, snídaní, večeři. A co ještě dneska budeme dělat? A pec. A co řekneš ty, Oldřiško? Je to krásné úplně. Nemůžu někdy jindy. No dělá. Oni mají ve tělu. Navštěvní den. Další kapela. A vy krájeme bylo. A vy krájeme. Musím uvažit na svoje kuchyňko. Potrvá, než všechno vybalíme. Líbí se ti tu Liduško? Líbí se ti nové bydlení? No. Jo? Ano. A co na to, Boženka? Mám věnčníky.
Oldřiško, jak to vypadá s obědem? Co dělá maso? Tak se pojď podívat. No, podívej se. Asi by to chtělo trošku promíchat. No, kde je? Po přechodu myslím si, že všichni už vědí, kde je jejich dům, že z obchodu do obchodu trefí, na zastávku trefí a věřím tomu, že ty, které chodí pravidelně do dílen, už by došly i pěšky z těch dílen, že i tohle to už asistentky zmapovaly, že fakt jako vědí, kudy mají jít a že si to dobře pamatujou. Pamatujou si, v kterém obchodě se dá co dobře koupit, kde je to drahé, ty, které umějí počítat, takže si to okolí už tady taky prošly tak, jako že vědí.